Mladý vídeňský kníže Edwin se zamiluje do hvězdy budapešského kabaretu Sylvy Varesku. Právě to je hlavní záplatka jedné z nejlepších světových operet Čardášova princezna Emmericha Kalmána, kterou uvedlo v premiéře Severočeské divadlo v Ústí nad Labem v pátek 1. října. Prvé dojmy sú určite krásne a veľmi sa teším, že som mohla stvárniť túto rolu Sylvy Varesku, Čardášovej princezny, ktorá bola vlastne veľkou výzvou, ako emočne, ako tanečne, ako spevácky, a veľmi som si ju užila. Premiéra Čardášovej princezny byla několikrát odložena a čekala několik měsíců na své uvedení kvůli situaci okolo pandémie koronaviru. My jsme už začali zkoušet v březnu letošního roku, potom přišel velký lockdown a v podstatě půl roku jsme čekali, než můžeme zase znovu zkoušet, a ten výsledek vlastně vznikal teďka 3 neděle intenzivní práce, zkoušení, a jsem rád, že jsme došli k premiéře a myslím si, že dopadla nejlépe, jak mohla, a ten sukces na premiéře, myslím, že bylo znát, že se to lidem líbí. Ta genéze vlastně vznikla takovou určitou nostalgií, protože před 30 lety jsme toto dílo uváděli dokonce za přítomnosti paní Kalmánové v hudebním divadle v Karlíně. Takže dá se říci i po ty epizodě s tím, doufejme, epizodě s koronavirem, jsme konečně se dočkali premiéry, byť už vlastně jsme to měli uvést, toto dílo dvakrát za sebou, vždycky bylo odloženo, tak konečně ta premiéra v plném lesku zazněla. Severočeské divadlo v Ústí nad Labem uvede operetu Čardášova princezna opět v neděli 10. října, a to od 17 hodin. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.